Ale je to neskutečně ticho. Veškaré, ty ticho, máš se bojím. Je hovado. Pak ještě sedneme někam na pivo. Jsem zvědav, co tady ve Friedlandě čepujou. No. No, řízni to už, ne? Tak. Rony, ona mě trápí. Ona nahrává, i když nechci. Ne? Pozor. Stopa. Co nám řekneš, Rosničko? Hej, nevím, jestli to bude přes ten vítr slyšet. Ale máme mírné větrno. Severovýchodní vítr. Zhruba 20 km v hodině. Můžete to vidět na mém rukávu. Nad námi je oblačno, až zataženo, zhruba už je tak takových 11 stupňů, možná 12. A na koupání to fakt není. Jsem si dal pivo a topinku, která se mi... Kolikáte pivo vyber? Už je třetí, no. Však je teprve půl jednu. Dobře, už to vypni pak. To pak nebudu nahrávat hodinu do toho počítače. No povyprávěj nám, jestli si pamatuješ, jak jsi našel slečnu. Jak jsem si našel slečnu? To jsem se jednou takhle v práci nudil, tak jsem ti napsal přes internet. Co máš čím chodit? A co, a dívej se, jak nám to klape. Už jsem ti dovolil držet aj kameru. Ty jsi zlá! Kdyby do toho aspoň něco řekla, nějakou srozumitelnou větu. Pojď. To zapni pomalu, pojď. Kostel bude zvonit, ne? Už to máš zaple? Mám to zaple. To zaple, jo, kostel bude zvonit. Dobré, fakt už to tipní. Máš, co jsi chtěla?